dlouho jsem říkal, že Ellie a Brooke, čokobové, jsou poměrně stísnění ve svým jeskyním přístřešku. Tak jsem se rozhodl dostát svého slova a konečně se vydat postavit to dolu. Začal jsem tím, že stodola musí být velká, tudíž jsem musel přijat místo a trošku vyrovnat zem. Konstrukci jsem začal dělat ze dřeva. Stodoly přece ze dřeva bývají. A protože jsem měl dřeva natěženého poměrně hodně, byl jsem si jistý, že mi bude stačit. Jak jsem tak pokračoval s terraformací, potřeboval jsem pokácet pár stromů. Tím mi do inventáře napadlo trošku jiné dřevo a omylem jsem ho použil. Zjistil jsem, že mít mod, který strom pokácí v celku, se nevždy vyplatí. Tak jsem raději místo sekery začal používat mining laser. Jenže mining laser měl malou nevýhodu, mohl způsobit menší požár. Musel jsem tedy být opatrný, abych nezapálil džungli. Nastavil jsem si laser na vyšší výkon, abych mohl vyčistit tu podlahu. Zjistil jsem ale, že ten laser je možná trošku moc výkonný a udělal jsem trošku paseku i v okolí. No, nevadí, nějak to zvládnu, ale hlavně, že mám připravené základy pro podlahu. Dlouho jsem přemýšlel, z jakého materiálu bych mohl tu podlahu udělat a nakonec jsem se rozhodl pro příjemné dřevo. Byl tedy konečně čas začít stavět do výšky a tak jsem musel vymyslet, jak to vlastně bude dál vypadat. Udělal jsem si teda menší hliněné lešení s plánem, že po obvodu bude znovu dřevo. Vypízení jednoho stromu se mi opět povedlo udělat menší požár. Při požáru dokonce i spadnul Minecraft. Jako další stavební materiál jsem se rozhodl použít cobblestone. Cobblestone používá málo kdo a přitom, když se správně použije, může vypadat i poměrně hezky. Zjistil jsem ale, že pokud chci, aby to vypadalo nějak dobře, budu muset trošku pozměnit základy, které jsem již položil.
Nejdřív jsem si myslel, že bych udělal jenom okna na čelní straně a potom až ve vytíři. Zjistil jsem ale, že by to pro zvířátka bylo asi moc smutný, a tak jsem se rozhodl udělat okna i po stranách. Úplný základ jsem měl tady už hotový, tak jsem mohl začít vymýšlet a vyměřovat vnitřek budovy. Začal jsem do oken vkládat skla, zjistil jsem ale, že se schodama, který jsem do oken dal, aby vypadaly o trochu lépe, ty skla nebudou vypadat úplně dobře. Rozhodl jsem se teda to nechat na později a přivolat si na pomoc mikrobloky. Konečně jsem teda začal se samotným interiérem. Rozhodl jsem se celou stodolu rozdělit na celkem 4 části. Nejdříve jsem nejvyšší vrstvu začal dělat stejně, jako jsem položil už v základech. Pak jsem ale zjistil, že by možná nebylo úplně od věci udělat ji tak, aby to vypadalo jako opravdové trámy. Měsíc již byl vysoko na nebi, ale mě to nezastavovalo od práce. Potřeboval jsem to dodělat a spát se mi ještě nechtěl. Byl další den a měl jsem ještě spousty práce před sebou. Měl jsem sice základy už celé hotové, ale teď mě čekala další těžká část. Potřeboval jsem trochu upravit chodník, protože při terraformaci se trošku zvýšila půda a chodník už nebyl na úrovni, kde by ho chtěl. Vyplnil jsem to teda pod ním hlínou a celý chodník posunul na správnou úroveň. Konečně jsem se mohl začít věnovat celému interiéru. Prudký déšť mě vůbec nezastavil od práce. Nejdřív jsem vypěstoval trochu obilí, abych si udělal podestýlku pro všechny části stodoly. Samozřejmě jsem zvířátkům připravil i pítka s vodou. Když jsem chodil pro vodu, byl jsem docela rád, že jsem okna ještě nechal bez skla.
nakonec přišla na řadu konečná výzdoba. Když jsem Brookovi ukázal jeho nový domov, byl jsem surově napadnut, ale vůbec mě to neodradilo a rychle jsem přivedl i Ellie. Myslím si, že Ellie a Brooke tu budou velmi šťastní. Dál už zbývá jen udělat nějakou střechu a vše bude připravené.